přetahovou nohou, čili tou zadní, tou, kterou se odrážíte. Jo, já se vlastně odrážím pravou a tu pravou potom přenáším takhle. Jo. Koleno jde dopředu, ho zvedám a potom hned za tou překážkou zašlapávám. Zvednu. Můžete si dát normálně pohyb rukama. Jo, to koleno by mělo jít vlastně takhle stranou. No, je to vlastně ten kruh, který děláme při té rozcvičce. Půjdu na jednu stranu, vyzkouším si to samozřejmě i z druhé.